Ahoj, dnes jsme vyrazili do Národní galerie na výstavu Moje tělo není ostrov od přední české umělkyně Evy Koťátkové. Ta ve své práci spojuje objekty, texty, koláže a kostýmy. Každá instalace vypráví nějaký svůj příběh. Do některých instalací se můžeme sami zapojit a stát se tak součástí výstavy. Každé sobotní odpoledne zde probíhají performance, které vždy vypráví jeden z příběhů. Tuto výstavu můžete navštívit do 4. června tohoto roku.